Takže čus lidi, já jsem Víze, já vás vítám u nového videa z hry Shakes & Fidget a private serveru. Tento private server vám dám do popisku videa, je to fakt úžasný a zkuste si ho sami. Tak, my se na to vrhneme a mluvím strašně rychle, abych to stihnul do úvodu. Tak, a můžeme se na to pustit. Já jsem samozřejmě udělal už level 5, protože to trvá docela dlouho a nechtěl jsem, aby byla taková nuda. Ona bude nuda i tak, takže to byla taková malé informační video, ve kterém si tak nějak řekneme, co, jak se bude dít v těchto videích. Já si tady musím dát dobrý. Co si tam hodíme? Si tam nějaké questiando si tam hodíme. Tak, hodili jsme si tam questiando, hodíme si tam další, ale nejdřív si... Jinak, vlastně máte tady jako na každém private serveru hnedka ze začátku Epic Event, což je samozřejmě normální, to má skoro každý private server, bohužel. S tím se nedá nic dělat, ale mě to tak nějak vyhovuje. Protože vlastně vy si můžete protáčet epiky a můžete sundat podzemka ještě dřív, než byste je sundali normálně. Tak, já se ji zkouším. Jestli nám nepadne ještě nějaký epik, já chci být do full epiku, ale nějakého dobrýho, no vida. Tak. Pokračujeme. Tak, jinak ohledně videí na tomto kanále, videa se budou týkat většinou her, samozřejmě. Mohli jste tam vidět tu hypnózu, to bylo jenom takový... abyste se trošičku lekli, ale tak co. Kdo se nelek, tak je frajer, kdo se lek, tak je noob. Ne, kecam. Já jsem se taky osobně lekl, takže já jsem z toho měl taky docela grády, protože jsem nevěděl. Nebo spíš, nevěděl jsem, co se bude dít. Já jsem na to chvíli koukal a najednou bu. Tyhle. To jsem měl úplně haldy z toho. No nic. Takže už jsme 6, ještě 4 levely, to možná i stihneme a pak už se pustíme do podzemek. Jinak bych mohl ještě se kouknout, čekejte. Teď si nevšímejte, co píšu. Takhle se to tam zatím načte. Ještě si půjdeme totiž na jiný svět. Ale ten vám jenom vlastně tak nějak ukážu. Co to bude malinko sekat. Tak. Tak jdeme protáčet ještě pár epikandů si protočíme. Ťuky na vrátka. Já vůbec mluvím u toho. Tak. Proklikneme pár epikandů, říkám. Epikandy. Trochu. No tak. Ještě. Trochu víc. No nic. Dobrý. Takže si budu stahovat Call of Duty Modern Warfare 3, takže pokud z toho chcete videa, tak napište do komentářů. Tak, já si tady Hanco rychle proklikám pár těch epiků, jestli vůbec padnou. Halo, padnete nebo ne? To je gadžovské. Kašlu na epiky, mám málo houbiček. Tak, dáme si tady nějaký questík zase a koukneme se rovnou sem. Ani moc houbiček nemám, sice jsem sem kupoval, ale moc jich tady nemám, je to level 177 a možná z něho taky můžu točit, ale tak to se uvidí až potom. Uvidíme, jestli z něho budu točit, já právě vůbec nevím, jestli byste z něho chtěli videa, je to level 177, je v cechu jménem Radiátor, jde zúčtování a jsme na pozici vlastně 10 s tím cechem, ale to asi je nepodstatné. Tak, my se podíváme asi do podzemka, můžete vidět, že teďka nemůžu, protože to, ale tak šoupnem jednu houbičku na fousatou dámu. Tak pojď, vousatá dámo, typeš down, oh shit, nevadí. Takže vousatá dáma prej down ještě dneska nepůjde. Ještě si tady rychle skočíme do portálu. Ano, portál je down a máme tam tady tu, jo, to můžu až zítra vlastně. No, nevadí, máme tam tady toho šmejda. Tady máme bonus portálu cechovní 6% a bonus portálu podzemní 1%. No, to by šlo. Tak. Myslím, že z téhle postavy to bude tak nějak asi všechno. Já tady nemám ani tohle, no vidíte, já se divím, proč se mi to seká, já tady nemám tohle. Hej, kuš! Proč to problikává? Tak. No, dobrý. Kašlu na tamto, jdeme si projíždět tohle. Názíme na sebe všechno, co dostaneme.
Hop, hop, hop. To měl být rovnou kouzelný, když mi furt padají všechno na inteligenci. No, nevadí. Jsme 7. Za den dáte tak 20 přibližně. Ale to je na tom, jak hodně to budete hrát. Tak. Teda IPčko vám dám teda do popisku videa a padla nám šála na epická šála na 3 staty. To je hezké, aspoň ji nemusíme protáčet. Tak. A jinak, pokud byste chtěli do cechu, tak náš cech, nebo můj cech se jmenuje Black, pokud byste chtěli, je to vlastně cech, byste mi chtěli něco říct, nebo byste tady, nebo když tady budete hrát, budete chtít být se mnou natáčet to video, tak samozřejmě není problém, já rád natočím video s váma, úplně v klidu, není problém. Samozřejmě podle toho, kolik vás bude, jako když vás třeba bude 20, tak jako nevím, ale tak to asi ne. Určitě s váma něco natočím, když budete chtít, prostě přidáte se do cechu a něco natočíme. Tak, 29, no, děláme takový video pro hostíky, kdyby někdo chtěl do videa, tak může napsat. Ach jo, já nemám co říkat, tak říkám plný hovadiny, jo, jak se mě moc nedivte, jakože tady říkám plný píčoviny. Takže prostě nemám co říkat. Fakt nevím, no. No, tak co, padne něco? Padne něco? Ne, Epic. Sakra. Já myslím, že se to zastavilo a ono kulový, ono se to překliklo. OK. Budu klikat trošku pomalu. No to nevadí, to uděláme nějaký videjko, kde budeme vlastně jenom vytáčet nějaký ty epikandy, ale to až budeme moc chodit do podzemek, tak. Ještě dáme další podzemko, jsme si teďka, k další hospodu, ne podzemko. Další hospodku, co máme tady, síla 22, no jako nic jiného nemáme, takže si to koupíme. Už. Level 8. Tak. Jinak samozřejmě čekejte i videa od Majka, jinak proč by se taky ten kanál jmenoval Víc jen Majko, že ano? Akorát Majko, nevím, co bude vlastně točit, jako já jsem se ho moc neptal, ale asi hodně čekejte nějaký spíš takový ty, možná střílečky, možná nějaký ty sportovní hry, uvidíme. Já budu spíš takový shakecast, no, taky víceméně střílečky, možná nějaký ty hororovky, ale to až později. Teď vám na hororovky upřímně docela kašlu. Mluvám se, že to říkám takhle, ale já fakt hororovky moc rád nemám, ale tak když mě k tomu donutíte, tak možná nějakou zahrajem. Tak. Možná stihneme teda tu 9, nebo kolikátku, kolik to má? 8 minut. Jsme 9 a dochází nám to. Touha. Tak. Když budeme teda 10, tak sundáme tak 4 podzemka, když dostaneme klíč. Víte se, 4 podzemka, what the fuck? Ano, sundáme 4 podzemka. Je to divný, ale fakt sundáme 4 podzemka. Já jsem totiž ze 20 sundal Pána temnot, jo, takže... Samozřejmě už jsem tady hrál, postavu tady mám ji na S3, ale... Tam jsem taky chtěl točit, ale bohužel ta S3 se nějak pokazila, takže tam videa neuvidíte. Protože tam mám nějaký bug, dá se říct, že prostě když zapnu video, tak se mi vypne počítač. To je jediný svět, kde se to děje. Ne no, uvidíme. Třeba to jednou dám dokupy a něco tam natočíme. Tak. Protáčení teda bude na Indy, to vím. Já to vím, nemusíte mi psát, že protáčím houbičky, když jsem říkal, že bude samostatný protáčení. Tak. Hop. No ale jako já už bych docela chtěl třeba jako nějaký epic nebo nějaký klíček, jako třeba. Já vím, že mi to nechcete dát, ale já to potřebuji. Nevím proč, ale šikne se. No videa, klíček.
Takže tímto asi ukončíme video a v příštím videu vlastně si uděláme full epic, pořádně to protočíme, seženeme víc věcí, pořádně získáme hodně epikandů a takovýchhle věcí, odemkneme si to teďka podzemko a teda v příštím videu teda už uvidíte pořádný protáčení a pak budeme sundávat podzemka. Takže pokud se vám video líbilo, teda like, pokud mi chcete něco sdělit nebo něco, co dělám blbě nebo tak nějak, tak napište do komentářů, popřípadě sdílejte video. A já se s vámi loučím a čau.